Ahoj, já jsem Mifrín a vítám vás u dalšího videa. V tomto videu se znovu podíváme na naši nemoc jednu z úspěšných her. I když teda je známá, ale u mě na YouTube teda moc ne. Vítám vás zpátky u hry Open Transport Tycoon Deluxe, zkrácené taktéž jako Open TTD. To, proč jsem se rozhodl znova natáčet tady tuhle hru, je důvod toho, že už tuhle hru nějakou dobu hraju a mám tady módy, mám tady svoje soukromé světy. Nedávno jsem narazil na tuhle mapu. Je to Česká republika, předělaná do téhle hry, kde jsou jedny z větších měst. Můžeme tady třeba vidět Sázavu, i když bohužel ne. Třeba je tady Pelhřimov, Temelín, České Budějovice a můžeme se podívat i dál. Máme tady Linz, Spital am Pim a máme i zahraničí, kromě České republiky, což nám hlavně umožňuje možnost udělat regionální spoje, to taky, ale hlavně teda ty mezinárodní, hlavně třeba do toho Polska, Slovenska, máme tady i Maďarsko, kousek Maďarska, včetně Budapešti, takže určitě neopomeneme ani na Budapest, Nyugati, Pál, Jaudvár. A máme tady i Německo, Polsko, prostě vlastně všechny sousedící státy, pomalu Československa, teda výjima Rumunska a Ukrajiny, to už se tady nevešlo. Já už to nebudu dál obkecat. Nevýhoda této mapy je, a to je hodně velká nevýhoda, je to, že tady nejsou módy. Tahle mapa, už jsem jí stáhl takovou, jaká teď je. Zatím nebyla ještě nijak upravena. Nevýhoda toho, že tady nejsou módy, nebo nedají se sem vložit módy. Což znamená, že jsme hodně limitováni vlastně tím, co tady můžeme stavět a vlastně tím, co můžeme nasadit. To znamená, že naše vlaky nebudou asi úplně vypadat nejlépe. A uvidíme. První, co uděláme, je, že změníme název společnosti. Máme tady nějakýho pana Nelsona. Toho změníme. Dáme mu... Nic nemám samozřejmě proti černochům, ale dáme mu... europoidní tvář. Jmenujeme se taktéž. Nebude se jmenovat Nelson, ale Adam Němec. Jenom pro info, toto není reálné jméno, to je vymyšlené. Vrau se jmenuje úplně jinak. Barva bude modrá. A společnost si pojmenujeme jako národní celkový dopravce. A proč celkový je to, že tady nebudeme provozovat jenom vlaky, ale taktéž autobusy. A i městské, a i regionální, či městské vlastně jakékoliv. To je proto ten důvod, proč tomu říkám národní celkový dopravce, že to budeme mít celý v celku. Později se pak můžeme přejmenovat na mezinárodního dopravce, poté až dosáhneme třeba Polska s dostavbou tratě 001. A budeme samozřejmě číselně pokračovat, až vlastně napojíme celou Českou republiku na trať a takhle. Já to asi nebudu obkecávat, protože obkecávám už tady docela dlouho. Začneme asi s výstavbou železnice. Problém je to, že když tady postavíme hlavák, tak zbočíme půl Prahy. Což úplně nechci. Ale určitě se nám něco jako hlavák hodí. To znamená, že já bych napřed začal tady, že bych postavil Masarykovo nádraží. Protože proč ne? Zbočíme to tady. A tady my postavíme v tomto směru dva a délka 5. Postavíme
Ne, tak 4. Já jsem spletl. Takže 4. Postavíme... Tohle je naše první nádraží. Praha Masarykovo. Ještě to přejmenujeme. Praha... Masarykovo. Tohle je naše Praha Masarykovo nádraží. Samozřejmě ale nebude to jediný nádraží v Praze. Postavíme zde i Hlavák. Ještě těsně u Prahy bude Smíchov, ale to bude odstavný nádraží prozatím. A tady někde vzadu postavíme Libeň. To bude asi tím, co bych úplně začal. Bohužel já tady nechci rozbočit půl Prahy, jenže co jiného mi taky zbývá. Což pro nás znamená, že my tady uděláme první koleje. Je nejprve nutné odstranit silnici, ale to je tedy, neříkám zbytečná, ale... Aha, tak já jsem možná přišel na další problém. Ono asi úplně nepůjde stavět koleje. Přesto, že silnici. Říkaj, jako vážně ne? Kdy to jde? Tak já nevím, co to mrčí. Kdy to normálně jde? No dobře, já to smažu. A možná nám tady dělá to, že jedna z těch silnic je křižovatka. Takže já můžu zkusit to předělat. Aby to byla rovná silnice. Tím pádem, aby jsme byli schopni napojit tady tuto. Jasně. Jedna z těch silnic byla křižovatka, proto nám to nešlo. Dobře, nevadí. Zbočíme toto. No i když to jsme asi nemuseli úplně. Takže já to asi zase navrátím. Jenže, chtěl jsem tady udělat odbočku. To by se mě taky musela podařit, protože stavění diagonálních kolejí to je výzva. Tak. Naše další nádraží bude hlavní. Neboli taky se tomu dá říkat Wilsonovo nádraží. Čemuž ale potřebujeme koleje. Znamená, že tady budu muset zbořit toto. Bohužel. Dát místo toho tohle. A to samý vlastně udělat i tady. Zbořit silnici. Ty města samozřejmě tak, jak tady vypadají, nejsou reální. Což mě teda mrzí, protože za prvý by museli být teda mnohonásobně zvětšený. Druhák by se tady tím pádem pak nevešla ta celá republika. Ale zase by to bylo lepší v případě právě stavby toho nádraží. Tady to uděláme ale jinak. My dáme 13 stupiště a 7 délka. To znamená, že my potřebujeme teďka 7 bloků. Místo 3, 4, 5, 6, 7 a 3. Tohle celý bude pryč. Místo toho postavíme hlavní nádraží. A nějak mi to nevychází. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aha, dobře. Tak asi jsem to omylem přendal na 6. Nevadí. Tady je naše Praha hlavní nádraží. Tohle je naše Praha hlavní. Jo. Hlavní nádraží. Samozřejmě k obou těm dvou nádraží budou jezdit autobusy a Bůh ví co všechno. Budu tady muset bohužel zbořit půl Prahy. Což je mrzí. Ale já bohužel nic jiného nenadělám, protože já jinak tady tu trať neprovleču. Zapomněl jsem ještě zmínit, máme tady neomezený peníze. Nebo skoro neomezený. To znamená, že si tady vlastně můžeme dělat takřka co chceme. Bez ohledu na to, aby nám extra docházely peníze.
ale co se týče této české mapy, tak předělávat terén nebudeme. Ten terén, co tady je jako takovej, zůstane kompletní. Zůstane kompletní, zůstane celý. Nebude tady ani jediná změna. Ale jediný, co se bude měnit, budou když tak ty města a podobně. Takže, máme tady postavenou teda nějakou trať. A teda nepředpokládám, že spojnice mezi Hlavákem a Masarykovým nádraží úplně existuje. Takže to když tak upravím na základě na vašich komentářích, napište mi do komentářů. Ale já za sebe si myslím, že tam ta spojnice není, že to budu muset předělat. Ale to je jedno. Libeň bude na tom podobně. Libeň bude taky 7 bloků dlouhá. Ale bude mít jenom 2 nástupiště. Samozřejmě všechno se může časem upravit. Už mi to bere jako Číčany. Jenže to bude Praha. Nevím, proč mi to bere jako Číčany, když Číčany jsou úplně jinde. Takže Praha, Libeň. Praha, Libeň. A máme tady tu trojici nádražíček. Což je dobrý. Bohužel nemáme napojený ještě třetí nástupiště, to napojím asi na Libeň. Ale to je jedno. Teď já vlastně můžu udělat to, že já nechci monorail. Já chci elektrifikovanou železnici. Můžem to začít stavět kompletně dobrý. Jo. Můžeme začít stavět úplně dopryč. A tady někde na jihu bych udělal depo, který by připomínal Smíchov. Nádraží to úplně teda reálně jako nebude. Bude to jenom prostě tady ta trojkolejka nebo dvoukolejka napojená na depo. Víc to Smíchova bohužel nečekejte. Asi takhle já vám to řeknu. Takže uděláme toto a toto. Teď takhle je navíc, to jsem podělal. Já vím, že je to vystavěný, ale já se nechci čepísknout. No, takhle, dobrý. Zbočíme tady toto. Asi celou pomalu tu jižní část. A postavíme koleje. Ty nám povedou takhle. Ale ne tady s tou výhybkou. A tady zatím bude depo. Tady bude železniční depo, odkud budeme vysílat veškeré vlaky. Samozřejmě nesmíme zapomenout na napojení tady toho baráčku se zbytkem Prahy. A později tady uděláme všechno ostatní, co se týče autobusu podobně. Teď se podíváme na to, co nám nabízí železnice, to základní, to je tady ve hře. Můžeme vidět, že nic moc. Možná s tím budem něco schopný udělat, ale úplně bych neřekl. Možná ta UU37 by mohla vypadat dobře na nějakých těch rychlících, kde by mohla připomínat Pershing. Ale nevím, no. Ale je to zase diesel, což úplně neodpovídá možná spíš ty SH, tady tyhle. Moc toho tam nemáme. A jediný, co máme pro pasažéry, tak je osobní vagón. A univerzální tady není, já si pamatuju, že tady býval ještě univerzální vagón. Ten nevím, kam zmizel. Takže máme tady jenom obyčejný osobní vagón, který má kapacitu 40 cestujících. Což je docela málo. No, tak to je špatný. Takže, první věc, co uděláme je, že napojíme Prahu s Kolínem. Což znamená, že vezmeme elektrifikovanou železnici a proložíme tady tuto trať. Samozřejmě potom se tady budou dělat třeba odbočky na Český Brod, na ty Číčany, ale to bude z Hlaváku.
chod se rady, je tady toho miliarda. Je tady Škoda Auto AS, nechápu, proč je tam zatím XD. A máme tady Mladou Boleslav. Máme toho tady jako fakt hodně. Když to protáhnu... No... Tak to bude možná muset hodit blíž, nebo to nechat takhle. Aby jsme to měli rovný. Protože jinak sem to nádraží jinak nepoložíme. Takže já dám zase klasiku 2.7. Uděláme to takhle. A bude to jenom Kolín. Takže Kolín. Jo? A samozřejmě napojíme to se zbytkem. To znamená, uděláme toto, tohle. Pak můžeme udělat ještě toto, toto. Jo, nějak na náhodno to pospojujem. Nebo vždycky mám oblibu spojovat slepý ulice. Takže moc slepý ulice nemám v lásce. Dobrý, nebudu to dál řešit. Necháme Kolín Kolínem. Napojený to máme. Je to perfektně rovná trať. Zatím. A příští by měly být Pardubice. Pak mám dojem, bude Litomyšl, Ústí nad Orlicí a tady někde horem, kolem Šumperka, tady přes, tady kolem Šumperka, potom na Olomouc. Z Olomouce to navedeme na Přerov, který tady bohužel není, máme tady Prostějov. Tady to vezmeme přes Sovačov a pak budeme mít Frýdek, Místek, něco takového, Ostrava. A pak půjdeme na Krakov a v Krakově to asi celý skončíme. Bohužel. Vrátíme se teda zpátky do Kolína. A nemůžu uvěřit, že už natáčím pomalu 17,5 minuty. Přitom jsme tady udělali pomalu úplný prd. Takže nezbyde nám nic jiného než pokračovat. Předpokládám, že ta 001 by mohla být dostavěná kolem pár dílů. A tady nám v cestě asi stojí, nestojí. Jde nám to tak akorát. Tady to vypadá na elektrárnu nebo něco. Elektrárna Hradec. No. Že my do Hradce nepojedem. Pojedem do Pardubic. A zatím to vypadá dobře, protože máme perfektně rovnou linii. Když to se za chvíli změní. A já teď nevím, kde má Pardubice nádraží. Já bych to dal asi zatím na sever. Tadyhle. A pokud mi napíšete teda do komentářů, kde se místo Pardubický nádraží nachází, budu jenom rád. Protože aspoň to zlepší tu realitu toho, jakoby, co se tady nachází. Pardubice je hlavní nádraží. A musíme to napojit, což už nebude rovný. Což znamená, že to bude muset pak stočit. Což nebude ale problém, protože přes diagonální koleje to bude mnohem jednoduchý. Tady uděláme obchvat takovej. Tady uděláme takový pardubický obchvat. Takový jako něco. A to napojíme tady na tu hlavní trať. Dokonce jsme trošku přecenili, dali jsme to moc dlouhý. To znamená, že tohle musíme zničit celý. A tady to obnovit. Tohle to samý, tohle spojit a tohle napojit se zbytkem. A máme postavenou už docela velkou část tratě. Máme Prahu, Kolín, Pardubice. Samozřejmě budeme pracovat jenom vlastně s městy, které se tady nachází. Nebudu zakládat nějaký další města a podobný. To znamená, že pokud tady nebude nějaká vesnice nebo obec, město, a který to napojím, tak ta trať prostě existovat nebude. Například 275 Olomouc Drahanovice. Tak
tady u Olomouce, které jsou tady, tak tady nic není. Tady je les se spavnem, tady se spavnete, když poprvé otevřete mapu. Takže ta 275 tady třeba nebude z Olomouce do Prostějova. A bude tady ta tříma tráť vyloženě. Což znamená, že bychom mohli pokračovat. A další bude Litomyšl. Pak Ústí nad Orlicí. Ty zase nejsem jistý, jestli to povede přes Litomyšl. Asi jo. Litomyšl Ústí. Hele, já si to stopnu. Podívám se rychle do jízdních řádů. A pak se vám ozvu. Tak podle vlakového jízdního řádu, který tady mám vedle sebe, obsluhujeme Lanškroun. Správně by v realitě měla být i Česká Třebová, že tu tady nemáme. A to se mi platí i pro Rudotice v Čechách. Ale nevidím tady nic o Litomyšli. A mám tady jenom dodatek Pardubice Praha. Což nám teda moc nepomáhá. To znamená, že já bych tu Litomyšl vzal. A pak bych se po videu když tak podíval a v offscreenu to opravil. A samozřejmě mě můžete opravit i v komentářích, jo, za to se zlobit nebudu. Po dostavbě vlastně téhle trati pak budeme ti dávat návěstidla. Návěstidla, tížení na to, aby ty vlaky mohly čeždit z koleje na kolej. A celkově. Takže postavíme tady trať přesně mezi těmito průmysly. Což je důl na železo Litomyšl. A tady to je důl a továrna Litomyšl vedla sebe. Tady jsou tady dva železní doly vedle toho továrna. To je dobrý. Litomyšlovský nádraží bych postavil tentokrát někde tady. Někde asi cirka v těchto místech. Jo. To máme Litomyšl. Tady máme během toho les, ten bude muset asi zbořit, bohužel. Protože já se bojím, že já kolem toho chvat neudělám tak, aby mi to vyšlo. Možná mi to vyjde. Ale možná i jo. Možná zvládnem v obě ten les. Jo, zvládnem to. Se nevidím pod tím svým prstem. Jo, to zkrátí. Takže já to udělám. Omlouvám se za ten nečekaný stih. Dostavíme teda ten zbytek té tratě. To znamená sem a sem. Zbožíme tyhle dvě části, abychom to mohli lehce napojit. Samozřejmě vím o tom, že 001 je celá zelektrizovaná. Na celý trase vlastně Praha Bohumín. Máme napojenou Litomyšl. Samozřejmě to budou bohužel jenom tady tyhle nádrží, protože jak jsem říkal, nejsou tady žádné modifikace. A bohužel jsem asi nebude úplně možný je sem přidat. Farma Ústí, ok. Takže já bych prostě pokračoval ve stavbě dalších nádraží a kolejí. A máme tady Ústí nad Orlicí, který samozřejmě nám nezbyde nic jiného než napojit. Takže já si vynechám, kolik si vynechám? Asi tolik místa, abych tady mohl v klidu dát to křížení, kdyby náhodou se tady vlaky otáčely. A teď vlastně postavíme dlouhý diagonální koleje až do úrovně Ústí nad Orlicí, samozřejmě. To znamená, že my to postavíme ještě takhle, a to už se možná lehce přecenil. Ne, takhle, dobrý. Tak. Teď postavím vlastně
až sem. Toho napojím. Říkám, že toho napojím. Hej. Dobrý. A toho napojím z tímhle. To znamená, že bohužel budu muset zničit to, aby se mi to podařilo v klidu napojit. A dáme to sem. Tak. Máme ústí na to ruci. A já bych to asi nechal. Jsme asi v půlce. Takže já se s váma rozloučím v Praze. Takže já doufám, že se video líbilo, pokud jo, dejte like. Nezapomeňte na odběr se zvonečkem, protože mi to hrozně pomůže ve vývoji tohoto našeho kanálu. Napište mi do komentářů vaše tipy a možná i chyby, co jsem udělal, abych je mohl tady napravit. A zároveň mám na vás jednu otázku. Do této mapy nejdou přidat módy. A pokud jsou tady mezi váma hráči této hry, rád bych se vás zeptal, zda je možno deaktivovat ochranu toho, že se nejdou přidat módy a normálně sem ty módy přidat. Protože pokud se tady podíváme, nemáme tady žádný módy. Já načtu všechny své módy, i když ty tady nebudou. Žádný aktivní, stáhnout sem nejdou a četvouba se nedá nastavit. Takže pokud jsou tady mezi vámi hráči, kteří toto hrajou, možná znají nějaký tweetek, tak prosím, napište mi do komentářů, abych já se mohl přiučit. A uděláme tady posledních pár změn. Fakt posledních, než skončíme toto video. Napojíme tuto silnici. Tohle zrušíme, protože nechápu, proč je tady křižovatka do kolejí. A zároveň asi zrušíme tohle. Aby jsme mohli udělat toto, toto a toto. A tady můžeme v klidu postavit hromadnou dopravu. Teď to samý uděláme tu. Bohužel tady bude moc postavit jenom autobusy. A to z toho důvodu, že tady nemáme modifikace. Jinak bych si tady v klidu rád postavil i tramvaje. Bohužel nemůžem. Takže to je asi všechno, co k tomu dělám. Doufám, že Praha je stále asi jedno z nejlepších českých měst. Ne, tak víc je víc už je Brno a Vídeň. Tak to budeme muset asi muset hodně posilnit tu Prahu, protože Vídeň mi asi to i nevadí, ale Brno jo. No nic, nevadí. Takže znova budu opakovat, já vím. Doufám, že se video líbilo, pokud jo, dejte like. Napište mi pěkný komentář, tipy a chyby. Nezapomeňte na odběr, hodně mi to pomůže. Uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.